Na ambulanci porodního sálu přichází žena s těhotenskou průkazkou a s odebranou raný močí. Sestřička vyšetří tuto moč, změří fyziologické funkce, váhu a natočí kardiotokografický záznam, tedy ozvy miminka. Poté lékař vyhodnotí výsledky a společně s pacientkou, s klientkou konzultujeme veškerá její přání, názory, náhledy na porod, na dobu předporodní i na ošetřování, které by si eventuálně přála v poporodní době.